poslankyni a milí posluchači, pěknou a příjemnou středu, respektive středeční podvečer. Vítám vás při poslechu dnešního speciálního vysílání studia Berlín Svobodného rádia, protože tu máme speciálního hosta. Tím hostem je Jiří Havel. Jirko, já vás opět zdravím ve vysílání a jsem rád, že dneska nám to klaplo hned takhle od začátku bez potíží. Dobrý den, Zdeňku, já také zdravím všechny posluchače vašeho rádia a těším se na to, jaké dnes přineseme zprávy. Výborně. Než začneme, tak já jen na úvod posluchačům sdělím informace průběhu dnešního vysílání. Dnešní vysílání je samozřejmě interaktivní, protože zde mám hosta a tak, jak jste vážení a milí posluchači zvyklí, tak můžete první hodinu vysílání, to znamená do 18. hodiny, posílat svoje SMS dotazy na studiové telefonní číslo Studia Berlín a od 18. hodiny a 15. minuty potom můžete na toto číslo volat i přímo do studia. Telefonní číslo zopakuji 608 065 958. A než začneme, tak já jenom ještě jednu takovou zprávu kratičkou, která se týká přímo studia Berlín Svobodného rádia a přímo mě. Mně se donesli z okruhu, tedy dalších spolupracovníků Svobodného rádia, zprávy, že jsou zde jisté tlaky, velké tlaky na to, abych ukončil svoji práci na Svobodném rádiu, změnil platformu, udělal si vlastní rádio, vlastní platformu a nebyl pod hlavičkou Svobodného rádia. Já chci jenom upozornit, že já toto rozhodně v plánu nemám. Rozhodně na Svobodném rádiu zůstanu a důvod je jednoduchý. Ta spolupráce je vnitřně, co se týče rádia, naprosto výborná. Já nemůžu si stěžovat. A za druhé, samozřejmě lidé a vy posluchači už jste zvyklí na to, kde moje vysílání najdete. Takže já rozhodně neplánuji nikam ze Svobodného rádia se přesouvat. Tak, ale protože tady máme dneska váženého hosta, tak nebudu zdržovat a půjdeme přímo k dnešním tématům. Jirko, já bych se vás chtěl zeptat, jak to nyní vypadá kolem, nebo jaká je situace kolem té skupiny těch odborníků, a v podstatě, jakým způsobem, jestli vůbec budou pokračovat v těch jejich aktivitách dále? No tak nesu dobré zprávy, protože jak už i mnoho lidí, kteří nejenom psali mě do mailu nebo na Messenger na sociálních sítích a ptali se, proč chyběli odborníci na té akci 28. Protože chtějí vědět konkrétní řešení té situace, která nás trápí, hlavně co se týče energií, co se týče potravin a také samozřejmě jsou nervózní z toho, jak se bude vyvíjet situace naší bezpečnosti, neboť vláda nás neustále dále vtahává do válečného konfliktu. A mám pro ně, pro všechny dobré zprávy, že jsme s odborníky dali dohromady spolek, který nese název Národní rada obnovy. A tento spolek je čistě odborný, takže bude všem, kteří si ty informace vyžádají, dávat veškeré analýzy a návrhy řešení současné krize. A
Tento spolek je samozřejmě apolitický, to říkám hned na začátek, protože spousta lidí se různě ptala na to, proč jednáme nebo nejednáme, nebo jestli jednáme s politiky a tak dál. Myslím si, že v tuto chvíli je naprosto důležité mít jasné informace, kde máme problém a jak ho řešit. A to, jakým způsobem se ten problém bude řešit, vzhledem k tomu, že žijeme v systému, který je politický, máme parlament, máme vládu, a já si nedovedu představit, že by lusknutím prstu nebo nějakou extrémní revolucí najednou všechno úplně spadlo, skončilo a začali jsme na zelené louce. Já osobně jsem spíše pro určitou metamorfózu toho současného systému v nový, který bude pro nás daleko rovnější a spravedlivější, ale to je samozřejmě cesta na několik let. Takže ptáte-li se, kdo bude nakonec ty věci, ty problémy muset řešit, no tak ano, budou to muset řešit politici, protože ti píší nebo dávají dohromady zákony a směrnice, a vlastně ti mají tu výkonnou moc, takže já si myslím, že pakliže se nestane nějaký úplně zázrak, který by nás přenesl do jiného Matrixu, tak stejně budeme muset vyzvat politiky k tomu, aby začali věci řešit, a to co nejdříve. Tento spolek, Národní rada obnovy, je určen pouze k tomu, aby dával odborná řešení, a bude je dávat všem, naprosto bez rozdílu, všem politickým stranám a spolkům. Když říkám naprosto bez rozdílu, tak tím myslím i současné vládní garnituře, protože my chceme, aby všichni měli informace, všichni měli jasná řešení, a to, jestli budou ochotni na ně přistoupit nebo ne, to už samozřejmě uvidíme. Já to od vládní garnitury nepředpokládám, ale samozřejmě ty informace dostanou i oni, protože my je chceme dát úplně všem. A jaksi moje účast v tom spolku je hlavně proto, aby se mi pomohl ty jejich názory a informace šířit. Takže já jsem zde cosi jako zesilovač jejich odborných výstupů. Tak to krátce ke spolku. A ještě možná bych mohl zmínit, že v pátek bude první tisková konference tohoto spolku Národní rady obnovy, a ta bude v 11 hodin a bude samozřejmě online šířena přes naše média. Předpokládám, že tam dorazí jak alternativní média, tak možná tam třeba i dorazí některá mainstreamová média. Oslovil jsem všechny. Uvidíme, nepředpokládám, že jich dorazí mnoho, ale doufejme, že třeba i některá dorazí. A bude to v 11 hodin tento pátek, tedy pozítří. A samozřejmě ještě je dobré zmínit pro posluchače, že ten záznam, nebo respektive i ten přímý přenos, bude na stránce Národní rada obnovy CZ šířen, takže tam uvidí přímý živý přenos z té tiskové konference. Mm-hmm. Výborně. Já tam budu určitě také na té tiskové konferenci, takže já se na tu tiskovou konferenci těším, protože samozřejmě čas, jak včera říkal pan Štěpán, jeden z těch odborníků na Svobodném rádiu, tak čas už došel, už je po. A je potřeba teda potřeba teďkon opravdu šlápnout na pedál. Ještě, aby jsme si to teda upřesnili, jestli jsem to já správně pochopil, tak ten spolek je, jak jste říkal, apolitický, ale v tom smyslu, že tedy není vázán na žádnou politickou stranu nebo na žádné politické strany. Já se na to ptám proto, protože samozřejmě se objevují fámy a těch fám je hodně. Mně přišla zpráva před chvílí,
pár minut před vysíláním, že odborníci už si rozporcovali medvěda a podobně, takže z toho důvodu tuto otázku tedy kladu, aby to bylo všem naprosto jasné. Ano, je to přesně tak. Je to apolitický spolek, není spojen s žádnými politiky. Jo, tento spolek je vlastně sám v určité, dalo by se říci, bublině a ty výstupy z něj samozřejmě dostanou všichni a zároveň tento spolek v žádném případě neuvažuje, že by se jakkoliv politicky účastnil, ať už, jak jste říkal, to je velmi vtipné, že by někdo porcoval medvěda. Mně je naprosto jasné, že lidé jsou rozpolcení, protože mají informace z různých stran a šíří se všelijaké fámy, ale kde pak tak tomu vůbec není. A jde tady hlavně o to dát řešení, protože pořád jsme slýchali o plánech, o nějakých vizích, pořád to byly jenom takové neurčité, dokola se opakující řeči o tom, jak se máme zbavit globálních elit a získat to určitou nezávislost, ale my přicházíme s řešením, jak to udělat, respektive aspoň jakými kroky přesně teď začít v této ekonomické a energetické krizi. Dobře, pojďme se teď podívat tedy na ten spolek nebo na to uskupení těch odborníků trošku detailněji. Mě by zajímalo, kolik členů nebo kdo jsou vůbec teď momentálně členové toho spolku a v jakých těch oborech působí. Tak jestli to můžete trošku blíž, jestli to můžete přiblížit. Určitě rád to přiblížím. Ta jména nejsou neznámá. Rozhodně je velmi dobře znáte, nejspíš všichni, co posloucháte vysílání, tak celkem je nás v tom spolku 8 a jedná se v tuto chvíli do začátku o 7 odborníků a přidávají se další, to znamená 7 zakládajících, nebo respektive se mnou 8 zakládajících členů a ti ostatní samozřejmě se mohou a budou se přidávat, protože je tady spousta dalších témat, která jsou potřeba řešit. A už teďko vím o některých, kteří chtějí také přispět jasnými kroky, řešeními, což je pro nás důležité. Takže když se vrátím k těm členům spolku, tak jedním z těch pro energetiku je samozřejmě Vladimír Štěpán. Vladimír Štěpán, ten má mnohaleté zkušenosti, abych ho trochu přiblížil, protože spousta lidí toto jméno zná, spousta lidí jej zná i jak z vašeho vysílání, tak ze všech možných rozhovorů, ale vlastně neví, kdo je tento pán, tak je to člověk, který má přes 30 let zkušeností v energetice a to zejména v oblasti plynárenství, teplárenství a dokonce má velký přesah i mimo energetiku a to sice v oblasti životního prostředí a makroekonomiky. Jo, protože on studoval vysokou školu ekonomickou a hlavně se většinu svého života zabýval také vztahem mezi makroekonomikou a energetikou. Takže vlastně řešil dopady využívání energetických zdrojů na životní prostředí a zároveň také i výrobu obnovitelných zdrojů. A tento pán samozřejmě působil roky jako ředitel Českého plynárenského podniku, kde byl odpovědný za kontrakty, to znamená vlastně za import plynu do České republiky, později i do Slovenska a vlastně uzavíral smlouvy pro transit plynu přes Českou i Slovenskou republiku za stovky miliard korun. Ale on je pouze uzavíral. Jo. To je nutné si uvědomit, že tento člověk byl obchodním ředitelem, který se staral o to, aby měla Česká i Slovenská republika zajištěný plyn za co nejlepších podmínek.
A proto, když jsem někde slyšel cosi o tom, že se někdo někde zmiňoval, že je součástí nějaké globální elity, no, musím říct, že je to úsměvné, když vidím Vladimíra Štěpána u jeho domečku kousek za Prahou, jak se svojí ženou, mimochodem velmi sympatická paní, si tam pěstují kytičky a připravují dřevo na zimu, tak mě řeči o nějakých globálních elitách nebo o tom, že by byl součástí globálních elit, přijdou naprosto úsměvné a skoro až komické, ale tak samozřejmě různé fámy se všude možně nesou, takže se ani nedivím, že lidé mají různý informační zmatek z toho, co vlastně za informace různě všude dostávají. Takže to jenom k panu Štěpánovi. Samozřejmě druhým pánem energetikem je určitě všem známý Ivan Noveský, který je jedním z těch, co vlastně působí v energetice už od roku 77. Jo. To je hodně dlouhá doba a on se podílel na stavbě plynovodů a podzemních zásobníků plynu a on vlastně zakládal i podniky, jako například Jihočeskou plynárenskou, jo, nebo Gasmeter, nebo tu privátní Českou plynárenskou a podílel se vlastně na budování energetického regulačního úřadu. A právě proto, protože už nejenom tito dva pánové, ale i například Alena Vitásková a Pavel Janeček a další viděli, že už loni touto dobou a ještě dříve, že se ženeme do problému s energiemi a že ty ceny porostou a porostou neuvěřitelně, tak vytvořili právě tu skupinu Energie není luxusní zboží. Díky tomu se vlastně, dalo by se říci, stali určitými disidenty na poli energetiky a nejenom na ní, takže oni právě proto, že už klepali na dveře u tehdejší vlády Andreje Babiše a chtěli řešit ty rostoucí energie a nebylo jim otevřeno, tak se snaží ve své podstatě o to, aby o nich bylo slyšet, aby bylo slyšet o tomto problému, aby oni by vlastně nejradši, kdyby mohli, tak by za tou vládou vlezli v oknem a řekli by, halo, halo, máme tady zásadní problém. A já myslím, že teďko jsme toho problému svědky všichni, hlavně když vidíme, co nám chodí na složenkách. Takže to je Ivan Noveský. No a dalším člověkem, který je zakládajícím členem spolku, je například Petr Bohuš. Petra Bohuše určitě znáte, je to publicista, novinář, který pracoval jako šéfredaktor zpravodajství a publicistiky v Ostravě a jako šéfredaktor publicistiky v Praze, kde vlastně se v České televizi podílel na vzniku různých zpravodajských relací, publicistiky a dokumentů. A tak jako na druhou stranu, kromě toho ještě se později stal ředitelem programu a to byl ředitelem programu tuším slovenské televize TA3 a moderoval tam různé publicistické pořady. A on kromě toho, že vystudoval žurnalistiku, tak se teďko hlavně věnuje právě tomu, aby došlo k určitému narovnání těch problémů, které máme, těch problémů s médií, s médiemi, která šíří propagandu, která informují pouze jednostranně a hledá řešení, jak tuto situaci napravit. A to nejen on, ale i další člověk, který je v týmu, a tím je Petr Žantovský, který je také žurnalista, určitě pozor, neplíst s Michalem Žantovským, to je pouze shoda jmen. Petr Žantovský ten působil mnohá léta jako novinář a
pravidelně publikuje v různých médiích a zajímá se hlavně o masmediální studia. A je to člověk, který také přišel společně s Petrem Bohušem s těmi zásadními kroky, jaké máme udělat pro to, aby skončily mediální manipulace a abychom mohli de facto slyšet pravdivé zprávy. A dalším členem, když už jsme u toho vyjmenovávání členů tohoto spolku, je Zdeněk Jandejsek. Zdeněk Jandejsek je duší sedlák. Je velmi úspěšný sedlák, protože za ty roky, kdy podniká, tak vybudoval opravdu velký hospodářství. Jeho firma Rebit v Trhovém Štěpánově už funguje přes 33 let. A pozor, Zdeněk Jandejsek, historie jeho rodiny v zemědělství se datuje už od půlky 18. století. A já si pamatuju, když jsem onehdá na jedné farmě, kde jsem se účastnil takového setkání příjemného, tak jsem se tam potkal se Zdeňkem Jandejskem a on mi tehda dal knihu, která je takovou biografií jeho firmy Rebit v Trhovém Štěpánově a můžu teda říct, že když jsem si do ní nahlédl a přečetl jsem si tu historii, tak si říkám, to je člověk, který vlastně začal tím, že měl hlínu de facto za nehty, protože on opravdu roky a roky se účastnil i toho samotného procesu, protože správný sedlák, správný zemědělec má prostě být toho součástí, nejenom sedět někde třeba u počítače nebo něco psát. A já musím upřímně říct, že vždycky, když jdu kamkoliv na trh a vidím, že ten prodejce má ty ruce opravdu zvyklé na práci, tak si od něj raději koupím jeho produkt, než od někoho, kdo přinese ty produkty hezky zabalené, jako kdyby je koupil někde v makru. A zrovna Zdeněk Jandejsek je typickým příkladem podnikatele, který opravdu prakticky z nuly vybudoval úžasnou fungující společnost, která podniká v tom, co je, myslím, pro nás všechny naprosto zásadní, jo, v potravinách. Mm-hmm. A on se roky zajímá o to, jak podporovat zemědělství, zdrojů a vůbec jak se máme nakládat s polnostmi, s loukami, s lesy. Ono, takže já musím říct, že to je opravdu člověk, který je na svém místě a mohl bych pokračovat dál, jo. Ale úplně tím posledním, protože je mi jasné, že to bychom tady mohli mluvit hodinu o pánech odbornících. Já bych jenom k tomu zemědělství, já se omlouvám, že vás přerušuju, ale to zemědělství, to je opravdu velice závažný a řekněme takový palčivý bod, protože, a my jsme to tu taky částečně rozebírali, Evropská komise navrhla, a bylo to i přijato v Evropské unii, tu novou společnou zemědělskou politiku na léta 2023 až 2027, která je absolutně postavená právě na tom Green Dealu, je naprosto likvidační pro zemědělce. My jsme sledovali v přímém přenosu právě ty velké demonstrace, které byly v tom Holandsku, kde tam bylo krásně vidět, jakým způsobem se neštítí tenhle ten, řekněme, systém politický právě likvidovat to zemědělství a s tím samozřejmě i potravinářství, kdy tedy tam zemědělci byli nuceni vymlacovat dobytek, byli nuceni podepisovat dokumenty, že už se nikdy do zemědělství nevrátí. A výsledkem toho všeho bylo, že vlastně když k tomuto došlo, tak najednou se objevila, je to tak týden dozadu zpráva, že Izrael
česká firma si otevřela dvě relativně velké fabriky na rostlinné maso, které budou tisknout na 3D tiskárnách, a dokonce i Česká televize a mainstreamová média udělala v podstatě na toto propagandu, samozřejmě s tím argumentem, aby se vyhla potravinové krizi. Takže tady vidíme, že vlastně ty krize jsou takto naprosto uměle vyvolávané a slouží jenom k tomu převrácení jak toho hospodářství, tak ale i v podstatě likvidace té konkurence těm zájmovým globálním korporacím, které jdou s tím systémem ruku v ruce. A u nás jsme to zažili vlastně na tom případu nebo příkladu toho zákazu hluboké orby, tohohle z toho naprostého nesmyslu a podobně. Takže to zemědělství, tam je to opravdu velice, no ono je to ve všech směrech, ale právě i v tom zemědělství je to velice, je velice palčivý a opravdu není času na zbyt, protože tato nová zemědělská pravidla mají platit již od 1. ledna. A pokud vím, tak vláda České republiky, Fialova vláda, tuto politiku taktéž odsouhlasila. Takže to jenom pro doplnění, co se týče tedy pana Jandejska a toho zemědělství. Ano, přesně tak. To je jeden z těch bodů, které právě pan Jandejsek chce řešit. Mm-hmm. Ten plán strategického rozvoje pro ty roky 23, tuším, než 27. Ano. Mm-hmm. A to je ten Green Deal, ten zelený úděl. To je opravdu úděl, jo? Protože, jak jste sám řekl, to souhlasím, že tady dochází k hromadnému vybíjení chovů, mm-hmm, a oni to chtějí nahradit tisknutím masa na tiskárnách. To je naprosto, to prostě člověku to hlava nebere, jo? Ale právě pan Zdeněk Jandejsek se chce podílet na vypracování takového strategického rozvoje, který by právě podporoval produkční zemědělství, aby vlastně to vyvážené hospodaření na půdě, včetně rozšíření živočišné výroby a hlavně k tomu dostatečný produkci organických hnojiv, tak vlastně to je to, co by přispělo zároveň i k dostatku vody v půdě a zajistilo by nám i tu potravinovou bezpečnost, ale potraviny takové, na které jsme zvyklí, ne žádné tištěné na 3D tiskárnách. Ano, ano. Ještě jedna z těch důležitých věcí je také, aby se urychleně novelizoval ten zákon o ochraně zemědělského půdního fondu, jo, jak je tomu v Německu, ve Francii nebo ještě v dalších zemích. A taky ten zákon o významné tržní síle, protože to jsou všechno důležité věci a tam jsou ta jasná odborná řešení, která třeba z pohledu zemědělství a potravinové bezpečnosti může Zdeněk Jandejsek okamžitě začít řešit, okamžitě začít dávat jasné kroky, co máme udělat. A je to tak proto, protože on tuto problematiku zná dokonale, konec konců, když i on dělal některým vládním představitelům onehdá i poradce. Byl vlastně člověkem, který se dlouhodobě podílí na tom, aby naše zemědělství vzkvétalo, jo? Abychom měli opravdu na stole kvalitní potraviny, aby jich byl dostatek a abychom se zároveň chovali dobře k půdě a ke krajině. A on vlastně byl také, tuším, členem představenstva Agrární komory a působil v Zemědělském svazu České republiky a ještě v nějakých dalších organizacích, kdy na tom je vidět, že jemu není lhostejné, co se v českém zemědělství děje. Protože kdyby mu to bylo lhostejné, tak si bude řešit svoje podnikání a nebude se angažovat do věcí, které by byly
aspoň trošku schopné měnit tu situaci, která bohužel v našem zemědělství je u dlouhodobě. To není věc, která by se stala ze dne na den. Dobře, pojďme dál, pojďme se podívat na ekonomiku, protože jak teďkon samozřejmě stále více zjišťujeme, a to i z mainstreamu, blíží se doba zavedení takzvané digitální měny, což je další naprostá katastrofa. Vidíme tu progresi rychlou například ve Velké Británii. Já bych se chtěl zeptat, koho v tom spolku máte na ekonomické otázky a v podstatě na řešení právě těchto plánovaných kroků, plus tedy na řešení inflace a tak dále a tak dále. Tak konkrétní jména samozřejmě bychom vám rádi sdělili později z jednoho prostého důvodu, že samozřejmě ta situace s i některými předními ekonomy je taková, že jak jistě víte, tak třeba ta situace s Miroslavem Ševčíkem na univerzitě, to je také šílené a my tohleto téma určitě na tiskové konferenci probereme, myslím, ekonomiku nebo vztah ekonomiky k jednotlivým odvětvím, která budeme řešit, a zároveň i hlavně v tuhletu chvíli ty ekonomické dopady energií, protože to je to, co nás v současné chvíli nejvíce trápí, protože, jak jistě víte, tak spousta podnikatelů se chystá zavřít své provozy. Spousta živnostníků nebude schopno utáhnout náklady a budou také zavírat, a konec konců i domácnosti začínají čím dál tím více živořit tak, jak jim končí fixace. Takže tohle to je úplně zásadní věc, kterou chceme řešit jako první. To bude naprostá priorita. A samozřejmě ty další ekonomické věci budou hned následovat. Samozřejmě ten problém se netýká jenom České republiky. Já můžu jenom tak na okraj říct, že obrovský koncern německý BASF tak teď vážně uvažuje o tom, že přesune v podstatě svoje aktivity do zahraničí, spoustu toho zavře. BASF je naprostý gigant a to je obrovský problém nejen pro Německo, ale bude to obrovský problém samozřejmě i pro nás. Plus tedy tady ještě můžeme zmínit automobilky, tak to je taktéž téma samo o sobě, Škodovka a tak dále. Takže tohle téma bude skutečně velice důležité a velice, řekněme, na místě. Dobře, máte tam Jirko ještě něco k těm odborníkům, protože pan Štěpán včera ve vysílání řekl, že samozřejmě ze strategických důvodů nemůže zveřejňovat úplně všechny informace, což je naprosto logické, takže to vůbec nevadí. Nicméně, jestli tam ještě něco k tomuto tématu máte, tak vám dám prostor a jinak bychom přišli potom k dalšímu tématu. Určitě. Tak jak říkám, ty oblasti, které potřebujeme co nejrychleji řešit, jsou jasné. Těmi hlavními jsou teda energie, jako je elektřina, plyn a pohonné hmoty. Potom samozřejmě potravinová bezpečnost a možná asi také tím velmi zásadním tématem, vzhledem k tomu, co jsme viděli teď u příležitosti oslav vzniku naší republiky na ministerstvu vnitra viset, tak i obrana, za kterou tam je v našem spolku Martin Koller. A myslím, že Martina Kollera si taky už ani u vás nemusím představovat. Je to člověk, který je vynikajícím vojenským analytikem a je to
člověk, který se účastnil i zahraničních misí, respektive jako obchodní rada, byl i v Kuvajtu, myslím, tím jako obchodní rada ministerstva zahraničních věcí v Kuvajtu i v Iráku a je výborným analytikem, zná celou oblast bezpečnosti a obrany a kromě toho, že dokáže analyzovat přesně i co se děje a má spoustu informací ze všech důležitých zdrojů, tak i on se na tiskové konferenci, která se bude konat teď v pátek 4. listopadu, vyjádří k tématu bezpečnosti, protože to je také velmi důležité téma, protože to, co se děje za poslední dobu a hlavně to, jakým způsobem se naše vláda chová, je varovné. No a vlastně ještě ta jedna z důležitých oblastí, jak už jsem zmínil, pány Petra Žantovského a Petra Bohuše, kteří se budou starat o hlavně boj s cenzurou a o veřejnoprávní média, tak tam dle třeba mého názoru, to je můj subjektivní pocit, ale máme, tam je ten zakopaný pes, tam máme ten největší problém, protože ty všechny ostatní věci už by se dávno pohly, kdyby odborníci měli možnost použít například veřejnoprávní médium k tomu, aby sdělili své odborné názory, aby se o tom veřejnost dozvěděla, abychom nemuseli se o tom bavit po různých alternativních médiích, jo, zaplať pánbu za ně, zaplať pánbu za vás i za další platformy, ale pořád je to o tom, že kdyby tyto názory, které jsou naprosto relevantní, mohly být slyšet ve veřejnoprávních médiích, a nebo klidně i v těch soukromých, kdyby prostě se dostali do zpravodajství, tak rázem se ta situace změní. To, že tam nejsou, je naprosto jasné, víme, nemusíme o tom dále mluvit. Jde prostě o mediální manipulaci a jde o to, že opravdu ta cenzura informací, které nám sdělují mainstreamová média, je úplně extrémní. Konec konců, když se jenom lehce uhnu od tématu, tak předevčírem se stala hrozně smutná věc, kdy si 74-letý muž ze zoufalství, protože na tom byl velmi asi špatně finančně a konec konců dnešní důchodci jsou v nezávidění hodné situaci, protože mnohdy se rozhodují mezi tím, jestli být doma v teple, anebo jestli se najíst, což je úplně tragické. Tak spáchal sebevraždu. Já jsem čekal, že aspoň kromě Seznamu zprávy, který u tom udělal krátký článeček, kde i zakázal komentáře, že se o tom dozvím z médií, že se o tom dozvím z dalších platform, hlavně že to bude někde na internetu. Jo, ale ty informace jsou takové, že dokonce má snad člověk pocit, že to ten pán udělal proto, aby podpořil naší vládu. Jo, já jsem z toho úplně konsternován, protože si říkám, tady opravdu žijeme v době, kdy je s náma díky informacím, a informace jsou tím nejdůležitějším, manipulováno, velmi manipulováno, a to je potřeba změnit, takže proto tam máme tyto dva pány, kteří budou řešit tyto témata, a Petr Žantovský ještě navíc s přesahem do kultury, protože tam máme taky určitý problém. Ano, ano, je to přesně tak. Já můžu taky zmínit jeden krátký nedávný případ. Je to případ ze Slovenska, kdy tam byli zavražděni ty dva homosexuálové. Údajně to měl udělat nějaký pravicový extrémista, jenomže potom vypluli na povrch zprávy, kde to snad měl být taky nějaký bývalý přítel jednoho z nich a měla to být snad vražda zemsty. Média tohle to velice mlží, nicméně se toho okamžitě chytly neziskové organizace, udělali demonstraci i v Praze na Václavském náměstí.
slovenská prezidentka Čaputová kolem toho udělala taktéž, řekněme, velkou LGBT propagandu a podobně. Takže k tomuto jsou dnes ta média v podstatě určená a toto je bohužel jejich úkolem neinformovat, ale manipulovat. Tak to jen... Jak jste mluvil právě o tom, to jste asi narážel, Zdeňku, na tu akci Milionů chvilek, na tu ukrajinsko-pražskou aktivitu. Ne, tam se konala ještě předtím jedna demonstrace a to byla vysloveně... Tady u nás, nebo na Slovensku? U nás, na Václaváku. U nás. Mm-hmm. Ona naštěstí, protože to bylo svolané strašně rychle a samozřejmě ten zájem o tohle téma v té veřejnosti, ať na jedné nebo na druhé straně, už není nějak valný, tak ta účast tam nebyla nějak valná, i když to tam měli teda vyšperkovaný technicky a podobně. Nicméně tu demonstraci prostě udělali a co požadovali? No opět změnu legislativy a protlačení manželství pro všechny, což teda není téma tady u nás, pro nás, to je spíš moje téma, ale já tím chci jenom právě, jsem tím chtěl jenom ukázat nebo poukázat na to, jakou úlohu ty média dneska v podstatě hrají taky, jak jste to ukázal vy na tom vašem případu. No a co se týče té demonstrace Milionů chvilek, tak k tomu jsem se chtěl dostat, vy jste mě předběhl, takže povídejte, protože to byla teda demonstrace, to jsem nestačil zírat. Já když srovnám třeba demonstraci, která se konala 28.10. s tou, která se konala toho 30. v neděli, tak vidím dva zásadní rozdíly. Za prvé 28. přišli lidé, kteří tam přišli proto, protože je trápí situace, která se děje. Vidí, že naše vláda žene naší ekonomiku a vůbec nás do bažiny. Zároveň jsem tam viděl spoustu českých vlajek a ti lidé tam přišli ne proto, že by se to dozvěděli z letáku ve schránce, i když někteří díky vlastencům, kteří rozdávali letáky a tiskli, za což jim velmi děkuji, tak určitě dorazili na základě letáku, ale já se bavím o tom, že celá Praha dostala barevný, plnobarevný leták do schránky, i já jsem ho dostal, tudíž když budu brát, že třeba 500 000 schránek, 500 000 letáků, jejich distribuce, no to jsme třeba na dvojnásobné sumě, než jakou my jsme utratili za všechny demonstrace proběhlé, jo. Ale zároveň jsem taky postřehl, protože občas využívám taxislužeb, že jsem dostal nabídku, že mi sleví 100 na cestu na Václavák. A také jsem slyšel informaci, že i všichni státní zaměstnanci dostávali SMSky, aby tam dorazili. To znamená takto masivní akce a nakonec vlastně, když jsem to tak trochu analyzoval, tak jsem zjistil, že mezi lidmi tam byly záměrně udělané velké rozestupy, že tam bylo mnoho ukrajinských občanů, že tam bylo hlavně mnoho lidí z Prahy, kde Praha je takový stát ve státě, bohužel, nerad to říkám, ale já osobně jsem šťastný za venkov a za malá města a za lidi z mimo Prahy. To ne, že bych nebyl úctivý vůči Pražákům, ale proto, protože ti lidé žijí životy, které jsou reálné. Jo, Praha je bohužel mnohdy jaksi založena na tom, že zde žijí lidé, kteří mají velmi dobře placenou práci, většinou třeba i u počítače a tak dál, takže oni mají pořád kam slevovat ze svých standardů. A když jsem viděl i jakým způsobem Seznam Zprávy třeba vybírali některé z těch občanů, co tam byli, pro své ankety a dávali jim takové anketní otázky,
kde ti lidé někteří odpovídali tím stylem jako já klidně prostě budu platit i 10x tolik jenom proto, aby ta Ukrajina vyhrála. No, já se obávám, že to bylo takové mediální divadlo. A navíc to, co se dělo na pódiu, to byl úplný, to bylo dost bizarní, kdy se samozřejmě prvních asi, já nevím, 20 minut probíralo téma LGBT a kdy se i moderátorka přiznala ke svému vztahu, který je, že jsou, nebo říkala, že je součástí LGBT komunity, takže tam udělala takový coming out. No, potom samozřejmě spousta velmi expresivních projevů o tom, že ti lidé, kteří tam přinesli ty české vlajky v ten pátek, takže to jsou proruští extrémisté. No, já jsem na záznamu té demonstrace Milionu chvilek viděl samé americké a unijní vlajky a pak tam bylo spousta ukrajinských vlajek. Takže ať mi někdo řekne, kdo tady bojuje za české zájmy. To jen tak k tomu, k té analýze. Samozřejmě, co se týče Milionu chvilek, tak víme, že to je organizace, která má možná, dalo by se říct, nechci říct neomezený rozpočet, ale ten rozpočet, který má, tak je několikanásobně vyšší než to, co lidé svými dary dávali na realizaci těch vlasteneckých demonstrací. A přesto si dovoluju tvrdit, že ti lidé, kteří přišli na vlastenecké demonstrace jakékoliv, tak to udělali protože to tak cítí, udělali to ze srdce. Neudělali to proto, protože by chtěli jaksi jenom ukázat něco, cokoliv, jakože, že to teda jako těm proruským trolům nandají. Jo, to mně přijde úplně absurdní, jak ta vláda tím, co dělá i těmito akcemi, úplně poštvává proti sobě společnost. Oni říkají, musíme se sjednotit, ale vlastně dělají úplně všechno proti tomu, aby se lidé mezi sebou usmířili. Oni vlastně tu společnost dále štěpí, rozdělují a trhají na kusy a to jde naprosto proti jejich vyjádřením. Takže já myslím, že kdejaký soudný člověk už si začíná dělat obrázek sám. A zaplať pánbu, když se bavím s lidmi, kteří jsou mimo trošku to naše dění, tak už sami zdvihají prst a říkají, tady je něco divného. Ano, ano. Konec konců to rozdělování a štěpení společnosti, to je takovej jeden ze zásadních znaků tohodle z toho systému, protože my vnímáme, jak jsou zde dlouhodobě v podstatě štvaní proti sobě, mladí proti starým, chudí proti bohatým, ženy proti mužům, děti proti rodičům a podobně. Jo, takže samozřejmě a tato vláda, tato ještě ke všemu teď naprosto odkrývá tu štěpenost nebo rozštěpenost a já doufám, že to bude teda ve finále k jejímu neprospěchu. Jirko, my když se tady bavíme o těch demonstracích, tak i vy máte samozřejmě naplánovanou demonstraci s odborníky na 26. listopadu na Letné. Ale než se k tomu dostaneme, tak jenom bych poprosil o krátkou odpověď. Já jsem na to totiž zapomněl, ta se týká struktury toho spolku. Ti odborníci jsou členové toho spolku a vy jste tam jako taková ta řídící jednotka, předseda, nebo jak to tam ano, je. A ano. Já hlavně, co je důležitý, jak tam probíhají ty vlastně ta jednání a ty schody na těch bodech. Protože samozřejmě objevují se i zprávy, že byste to tam snad měl řídit vy sám a říkat, jako co bude a co nebude,
tak jenom aby jsme i tuhle tu věc teda rozebrali, aby to bylo pro každého jasné. Takové zprávy, tak ty musí být opravdu absurdní. Ne, nedovedu si představit, že by jsem měl něco řídit a říkat, ty smíš to, ty nesmíš tamto, zvlášť když je to spolek s lidmi, jejichž odbornosti si naprosto vážím, protože co umím já, je jaksi udělat strukturu, nastavit různé procesy ve smyslu komunikace veřejnosti, protože mám roky zkušeností v marketingu, v reklamě, v komunikaci ať už služeb nebo produktů zákazníkům. A to jsou věci, kterými mohu já pomoci. A zároveň jako občan, protože jsem jeden z vás všech občanů, které toto trápí a který to chce řešit a hledá cesty, jak to řešit, jak dát o těch řešeních vědět. Ale co se týče těch odborných řešení a vůbec té komunikace uvnitř spolku, tak zaprvé musím říct, že mám pocit úžasné harmonie, protože je to věc skupinová. Je to, co jsem si vždycky přál, aby moudří lidé dali hlavy dohromady a nacházeli společná řešení. A já mám konečně radost z toho, že vidím, že se tak děje a že já to můžu podpořit jako občan a jako člověk, který umí dát o těch věcech vědět, člověk, který je multimediální, takže tím já mohu přispět do tohoto uskupení. Výborně. A teď se tedy přesuneme na toho 26. na tu demonstraci. On o ní mluvil včera pan Štěpán trošičku tajemně, tak já se nebudu ptát na detaily a jenom jestli k ní můžete organizačně něco říct. Zazněl tam dotaz, kde přesně na té Letné ta demonstrace bude, protože Letná je obrovská, tak jestli tam bude někde u toho kivadla nebo na nějakém jiném místě, když tohle to můžete upřesnit a trošičku to teda ještě rozebrat. Tak co se týče té velké manifestace na Letenské pláni, tak my bychom chtěli být zády k ministerstvu vnitra. To znamená, že na tom místě, kde začíná ta velikánská plocha, tak abychom se koukali směrem k Pražskému hradu. A to tedy to místo. A ta demonstrace bude od 14 hodin a celý ten náš, jaksi, to naše uvažování o tom, jak by měla demonstrace tohoto typu vypadat, tak je, že my, jak už jsem řekl na začátku, chceme, aby si všichni ze všech spolků, politických stran a různých subjektů vzali ta odborná řešení a pracovali s nimi. A my bychom rádi, aby nám na té demonstraci, kde zaprvé podle toho, jak se bude vyvíjet doba, přijdeme s těmi odbornými řešeními tam, kde určitě jasně se lidé dozví, jak v závislosti na konkrétní situaci bychom se měli k takovým situacím stavět. Všechna ta témata tam budou určitě probrána a aktualizována, protože nevíme, co bude za měsíc. Necelý tedy, doba plyne rychle. A zároveň bychom rádi, aby nám řekli všechny, bychom vyzvali, a tímto zároveň i vyzývám i tady, a ještě budeme vyzývat dále, všechny politické strany naprosto napříč spektrem, jak parlamentní, tak mimoparlamentní, aby nám řekli, jak to chtějí řešit a aby tam přišli a řekli lidem, jaká mají pro ně řešení. Protože odborníci mají odborná řešení a politici si to musí řešit politicky. Já jsem zjistil, že lidé nechápou, jak odborníci vždycky
řeší ty své oblasti, když budu brát vztah oni versus politici, po případě strany, ať už vládní, či opoziční. Vždycky to je tak, že oni odborník připraví na základě toho, co se po něm žádá, analýzu, pojmenování toho problému a jeho možnosti řešení, a ty odborné donese každé z těch stran, která je v parlamentu, dá jim to, a když se kdokoliv ptá těch odborníků, a jak to mám jako řešit politicky, poraďte, jak to, tak ti odborníci vždycky řeknou, ne, vy jste politici. Každý z vás máte nějaký program, každý z vás máte nějaké ideologické cíle, vy si to řešte, tady od nás máte ty informace a řešte to vy. A úplně stejným principem to chceme udělat my. Kromě toho, že budeme dávat tato řešení ven široké veřejnosti a všem politickým stranám bez rozdílu, to znamená i těm vládním, ať tato řešení vezme třeba pan premiér Fiala nebo pan Sikela, ať začnou s nimi pracovat. Jo, jenomže my víme, že oni pracují na jiné agendě, takže na jednu stranu neočekáváme, že by politici, jako je pan náš předseda vlády, pan Fiala, nebo pan Sikela, nebo další ministři, přišli na to pódium a začali tam lidem říkat, ano, to, co tady navrhují energetici, je výborné řešení, i když sami vědí, že to je řešení, které by bylo výborné pro naši republiku, ale oni toho nejsou schopni, protože víme, že mají jiné zadání. Takže ačkoliv neočekáváme, že tam přijdou, ale přesto říkáme, dáváme to všem, a jestliže si to vemou za své a začnou dělat změny, no tak jedině dobře, ale my víme všichni, že se tak nestane. Ale zároveň to dáváme i všem opozičním stranám. To znamená všem bez rozdílu, jak těm parlamentním, tak těm mimoparlamentním. To znamená, ať přijde zástupce SPD, je jedno, koho si tam zvolí, jestli přijde sám Tomio Okamura, nebo jestli tam pošle kohokoliv z jeho týmu. Stejně tak chceme, aby tam přišel zástupce ANO, protože ANO je opoziční stranou. Ať se ANO vyjádří, jak ty základní problémy chce řešit. To znamená ty ekonomické, hlavně v souvislosti s energiemi, a ten druhý zásadní průšvih, a to je to naše zatahování do války, to znamená obrana a bezpečnost. Já bych tam třeba rád osobně viděl i Svobodní, Trikoloru a další takové. A přesně tak, a přesně tak. My opravdu vyzveme všechny a řekneme jim, tak nám řekněte, jak byste to vy řešili. A to znamená, Trikolora, ať si přivede svého zástupce, jestli to bude Zuzana Majerová nebo někdo jiný. Stejně tak chceme vyzvat i strany, jako je PRO, jako jsou Svobodní a další strany, ať se k tomu každý vyjádří, jak by to ze svého pohledu viděl. A to si myslíme, že je to, co už tady mělo dávno být. Protože pojďme si říct na rovinu. My potřebujeme hlavně řešit problém, jaký máme. To je to nejzásadnější. A jestliže my nebudeme mít energie za rozumné ceny, a jestliže my hlavně nebudeme mít ten plyn, který opravdu mít nebudeme, jestli se nestane zázrak, tak potom jsme opravdu skončili. Naše hospodářství bude v troskách, budeme tady mít 50% nezaměstnanost a budeme se doma třepat zimou. To jsou ty výhledy. Konec konců, jak jste, Zdeňku, zmiňoval ten BASF. Vždyť BASF, ten spotřebuje úplně stejně tolik, jo, plynu a energií, jako všechny německé domácnosti, jo, když to budu brát v přepočtu na den.
Ano, To ano, znamená, ano. to je ohromný podnik. A teď si představte, jak jste říkal, že tento podnik bude se stěhovat někam. Myslím si, že některé věci ani nejdou odstěhovat, protože to jsou všechno velké technologie, které jen tak nemůžete vzít a přenést někam na jiné místo. Jo? Takže tady je naprosto jasné, že vzhledem k tomu, že naše ekonomika je velmi silně spjatá s německou ekonomikou, ať už přes automotiv, že jo, přes automobilový průmysl, tak očekávejme, že tady budeme mít opravdu problémy, velké problémy. Ano, a já bych k tomu jenom ještě dodal, že tady tím účelem není jenom, řekněme, hovořit o těch problémech, které máme nyní a nabízet na ně řešení, ale zejména i v rámci prevence se vyhnout těm problémům, které jsou momentálně díky krokům Fialovy vlády nevyhnutelné. A to je další věc, kterou si spousta lidí ještě bohužel vůbec neuvědomuje. A v podstatě vy jste to tam pěkně i částečně řekl, že nebude plyn, vylítne vysoká inflace, konec konců varuje předtím i pan Štěpán a podobně. Jirko, máme 18. hodinu, takže si teďkon dáme 15-minutovou přestávku. Já vás poprosím, abyste se neodpojoval od Skypeu. Já pustím nějakou příjemnou muziku a za 15 minut po přestávce se znovu s vámi, se vám znovu ozvu a vrhneme se na dotazy posluchačů. Takže výborně. Takže ještě... Hudba, to je moje druhá největší láska po mé ženě, takže jsem s ní, budu rád. Ano, moje taky, a já tady mám jednu takovou oblíbenou písničku, kterou vždycky rád věnuju paní Adamové Pekarové. Takže příjemný poslech a za 15 minut naslyšenou. Tak vážení a milí posluchači, přestávka nám skončila. Já vás opět vítám u tohoto speciálního vysílání studia Berlín Svobodného rádia, kde dnešním hostem je pan Jiří Havel. Já se zkusím spojit s panem Havlem. Jirko, slyšíme se? Ano, slyšíme. Já jsem celou dobu poslouchal ty písničky. Musím říct, že jste to Zdeňku vybral úplně nádherně. Protože já jsem si vlastně všimnul, že tam jste vybral vlastně písničky čtyř jako největších textařů, jo? Když pominu to, že ty písně až na jednu vlastně tu od Karla Gotta byly kompletně české, tak ty úžasné texty Zdeňka Borovce, jo? Nebo Pavla Chrastiny, nebo že ho teď dohrál, to tuším, že ho, Jirka Štajdl udělal ten text k Lady Karneval, a nebo Večerem z Hýčkna, že ho, to je Jaroslav Vikrent. No prostě vy jste tam dal úplně plejádu takovou, úplně, že jako duše českého člověka úplně zaplesá, jako, jo, že to je fakt, byl to velmi zajímavý výběr. Já osobně miluju českou tvorbu, český písničky. Mně se spousta lidí samozřejmě jako směje v soukromém životě zejména, že rád poslouchám tuhle produkci českou, ale prostě já ji mám rád, mám ji úplně ze všech nejradši a nejradši poslouchám, a proto ji i rád pouštím takhle s lidem. Tak než se dostaneme, Jirko, k dotazům posluchačů, tak já jsem chtěl se ještě zeptat na jednu věc, a to v podstatě, jak budete dělat tu demonstraci, tak tato demonstrace je jen nebo pouze jedním takovým nástrojem, do které se mohou zapojit aktivně občané. Já bych se chtěl zeptat, jestli budete mít ještě jiné nástroje, do kterých se občané mohou zapojit, například roznosy letáků, nebo nevím, nějaký interaktivní, řekněme, nějaká interakce na webu, kde by mohli
jednoduše kontaktovat politiky a podobně. Jestli něco takového máte taky na plánu, aby i ti lidé se aktivně zapojili. Protože je to určitě pořád platí to, co jsem, když jsem řešil věci pro Česká republika na prvním místě, tak jsem vždycky řešil ty platíčka letáků, letáky samotné, i velké plakáty. Určitě budou lidé tam mít i vzorové SMSky, které mohou posílat svým známým, vzorové maily, tak, aby dali ostatním vědět o té manifestaci 26. listopadu na Letenské pláni. A zároveň pořád platí to, co říkám, a neustále dokola, a já určitě udělám na možná i této platformě na té Národní radě obnovy CZ. Určitě tam udělám také tu možnost, aby si vybrali některou z adres na mapě. Mojí představu je taková interaktivní Google mapa, kde budou zapíchané vlaječky. Lidé se budou moci podívat, která je nejblíž jejich domovům. Mm-hmm. A to je vlaječka, kde sedí poslanec, který je poslancem třeba zrovna za jejich obvod. Mm-hmm. A který má každý týden pravidelně v pondělí být ve své kanceláři a přijímat ty dotazy a názory a de facto prosby a požadavky svých voličů. Mm-hmm. A to je podle mého názoru docela velmi zásadní věc a součást, kterou, nebo vůbec aktivita, kterou mohou lidé velmi pomoct tomu, co potřebujeme řešit. Protože jak už jsem možná i konec konců tady, nevím, jestli možná i na jiné platformě, zmínil, že poslanci jsou mnohdy jako kdyby žili v bublinách. Ano. Oni jsou dost odstíněni od té reality, která je venku mezi námi normálními, obyčejnými lidmi. Jo? Oni by si měli uvědomit, že jsou taky obyčejní, že jsou jedni z nás a měli by být otevřeni našim problémům, našim požadavkům, našim prosbám. Mhm. Ale ono tomu tak není. A oni i mnohdy ani vůbec nechápou, že ten Great Reset a vůbec ta energetická krize, všechny ty věci okolo, nejsou jenom normální krizí, ze které se třeba za půl roku nebo za rok vyhrabeme, ale že tady se opravdu jedná o zásadní plán globální, jak změnit paradigma fungování lidské společnosti. Ano. A to tak, že bychom byli jenom takovými obslužnými nájemními dělníky pro vyvolenou elitu. A to si lidé neuvědomují, že my směřujeme do otroctví, že už se tady připravuje digitální měna, že se urychlily ty procesy tak, abychom přišli o naší měnu a zároveň, abychom se dostali do neuvěřitelné dluhové krize, která se bude týkat nejenom našich peněženek, ale i státního rozpočtu. A proto je potřeba chodit za těmi poslanci a říkat jim to. My dokonce i na web určitě dáme několik zásadních bodů a otázek, na které se mají ptát, protože když ti lidé třeba kolikrát nevědí, jak to přesně formulovat, tak ať tam přijdou a klidně si vemou ten papír, který my tam dáme, a ať si klidně vemou jakoukoliv z těch otázek a položí tomu poslanci a tím přinesou ty své účtenky drakonické, jo, s těmi šílenými sumami za plyn a za elektřinu. A tím přinesou ukázat například i kolik dávají týdně za nákup potravin. Mm-hmm. Jakým způsobem už musí šetřit. Já jsem se setkal s mnoha lidmi, protože já se rád prostě bavím s lidmi, abych měl zpětnou vazbu a musím říct, že tady opravdu už třetina české populace má zásadní problém a rozhoduje se, jestli si ten rohlík namaže máslem nebo ne, protože máslo stojí 70 korun. Jo? Mm. A bude stát více. Mm-hmm.
Takže to je potřeba těm poslancům sdělit a proto říkám, choďte za nimi do těch jejich kanceláří. Konec konců na pspcr.cz najdete, tam když si na Google zadáte poslanci parlamentu, tak prostě tam najdete i jejich nejenom adresy, ale i dokonce Tak halo, nějak nám to... Už slyšíme se? Jo, už se slyšíme, halo, nám to připojilo. Takže ke každému poslanci tam bude prostě informace, kde ho najdou, zároveň se i o něm něco dozvědí, aby vůbec věděli, za kým jdou. A to si myslím, že je velmi důležité a já bych toto nepodceňoval. To je mnohdy důležitější Těžko říct, co má větší důležitost, jestli chodit na demonstrace. Já osobně si myslím, že demonstrace jsou výborným symbolem, protože tam jsou ti lidé opravdu vidět. Jo? Vidět, že přijdou, že se setkají společně a že jich je tam mnoho. Ale další důležitou práci je právě možno udělat v těch poslaneckých kancelářích. Chodit za těmi poslanci, říkat jim, co nás trápí. To je teď také velmi důležité, aby oni pochopili, že žijí v bublině. Že opravdu národ trpí. Jo? Je to docela dost zásadní a myslím si, že kdyby každý týden před těmi poslaneckými kancelářemi stálo 50, 60, třeba klidně i 100 lidí, jo? Tak si myslím, že ti poslanci už by začali být velmi nervózní z toho, že se asi národ zvedá a že národ trpí. Mm-hmm. Do té doby, dokud se tak nestane, tak samozřejmě i ti poslanci si budou myslet, že je všechno v pořádku, a nebo asi většina z nich, samozřejmě ne všichni, jsou tam i poslanci, kteří jsou ať už opoziční, nebo i někteří koaliční, kteří už vidí, že máme problém, kteří si pomalu už začínají okusovat nechty, jak to vlastně dopadne, protože někteří z nich už vidí, že ta vláda nás žene do propasti. Mm-hmm. A sami se bojí toho, že jsou toho součástí. Mm. Takže já si myslím, že tudy také vede cesta a já si myslím, že jakýkoliv odpor, jakýkoliv protest proti současnému směřování vlády má smysl a rád podpořím každý takový protest, samozřejmě, když bude v rámci legality, protože já si myslím, že my máme spoustu možností, jak právě zatlačit na ty poslance naprosto legálním způsobem a naprosto mírově. Tady je zásadní, aby ty věci nebyly násilné, aby se vše odehrávalo v klidu a rozumně, protože jakmile začne to ve společnosti bublat, jakmile začnou emoce eskalovat, tak to ničemu nepomůže v tuto chvíli. Naopak, jo, dojde k dalším represím, i když zase bavíme se o tom, že to je energie za energii, pak je to takový ping-pong, čím větší represe, a myslím, že vláda to ví, tím zase lidé budou více tlačit a budou agresivnější a to se až může vystupňovat k tomu, že jestli bude tato vláda takhle pokračovat a jestli opravdu ten plyn nebude a jestli tady jakože víme, že dojde k určité katarzi ve společnosti, tak já se obávám, že pak se dostaneme do situace, kdy už to nepůjde řešit klidnou cestou, kdy ti lidé vemou spravedlnost do vlastních rukou a dojde k tomu, že opravdu si přijdou do té strakovky s těmi poslanci popovídat a bude jim úplně jedno, jaká ochranka tam bude. Hmm. A my tomu chceme předejít. Hlavně my chceme, aby ta vláda s náma začala mluvit a aby ta vláda opravdu začala dělat kroky, které povedou k de facto uhnutí od té přímé cestě do propasti. Mm-hmm. Ještě pan Štěpán zmínil, že ten spolek, který teď zakládáte, tak on má mít celorepublikové pobočky a má to být ve více jak 100 městech, tak možná jenom jestli to ještě, než se dostaneme k dotazům posluchačů, toto můžete? Ano, toto se připravuje, protože konec konců já si myslím, že
Nejlepší bude, když si i vaši posluchači najdou čas na to, aby si poslechli tu tiskovou konferenci, která bude v pátek 4. listopadu v 11 hodin a najdete ji na stránce národniradaobnovy.cz a bude tam streamovaná, takže ať také jak si necháme ostatní trošičku napnuté, ať mají lidé ten důvod, proč se také podívat na tu tiskovou konferenci. Ano. Konec konců tam bude ještě spousta dalších zásadních informací. Dobře, tak přejdeme na první SMSku. Dobrý večer, pane Chytra. Otázku nemám, jen vám chci říct, že vás oba mám moc ráda. Pracujete na jedničku a moc ráda vás i poslouchám. Vaše práce má pro nás smysl. Hezký večer, paní Sylvie z Ústí. Tak děkuju, paní Sylvie, za tuto pěknou SMSku, pěknou zprávu. A Jirko, jestli k tomu něco chcete? No, já bych k tomu určitě jenom dodal, že je úžasné, že si média, jako je to vaše a i další alternativní média, nacházejí své posluchače a že vy opravdu tím, co děláte, děláte hodně velkou práci právě v tom informačním poli, protože řekněme si to na rovinu, ta hlavní bitva se odehrává o naše mozky, ano. O to, k jakému názoru se přikloníme. Protože to je to nejzásadnější a proto jsou důležité informace. A ty informace je potřeba dostat k lidem. Dostat k ním relevantní informace tak, aby se mohli rozhodnout. A to je samozřejmě jedna z věcí, kterou my chceme řešit. A aby jsme se k těm lidem vůbec mohli dostat, tak je úžasné, že jsou tady média, jako třeba to vaše. A že vy docela dost velmi dobře strukturovaně a vás často poslouchám. A nejenom vás, ale musím říct, že je dobré a je úžasné, že lidem dáváte relevantní informace i z toho třeba pohledu, i z toho Německa, ve kterém se často vyskytujete, protože to je také další pohled na věc. Jo. Já jsem třeba vlastně zjistil, že když jsem si přečetl světový tisk nebo ten západní, tak jsem zjistil, že ten se vůbec nevěnuje válce. Že jako kdyby my jsme byli vybráni jako prostě ten primární terč, že tady se eskalujou válečné choutky, že tady se pořád mluví o válce, jako kdyby se u nás na Slovensku a v Polsku prostě dělo cosi, co je úplně informačně jiné než v západní Evropě. V západní Evropě všichni řeší ekonomickou krizi. Jo, tak to je třeba i pohled, který i z části jste mi potvrdil i vy a další lidé, kteří právě mají takový přesah. A já jsem rád za ten mezinárodní přesah. Dobře, tak půjdeme na další zprávu. Zdravím, pánové, ten zákaz hluboké orby není až taková blbost. Znám člověka, který takto na své farmě funguje a už to učí i zájemce ze zahraničí. A nepoužívá ani chemii, ani hnojení. Tak co se týče tohoto dotazu, tak to je dotaz odborný, ten je směrován spíš na odborníky, já nejsem zemědělec, to je zejména pan Jan Dejsek. Nicméně já, co jsem sledoval zprávy z mainstreamu, tak vím, že zemědělci vlastně tento postup velice kritizovali. Ono to, že něco jde, ještě neznamená, že to lze uplatňovat celoplošně na všechny a na všechno. A já si tento dotaz uložím, protože já si takovéto dotazy většinou ukládám, na které nemohu odpovědět, a samozřejmě se zeptám přímo odborníku. Tak, Jirko, jestli... Přesně tak. To je přesně ten důvod. Také lidé se prostě ptají na různá témata. Proto je úžasné, že máme odborníky, kteří na to mohou odpovědět. A
přiznejme si to, my samozřejmě všichni, co se snažíme zajímat se o různá témata a dávat si věci dohromady, tak my nejsme odborníci na tato témata. Jo? My samozřejmě sbíráme ty informace, snažíme se s nimi pracovat, ale odborníkem, podle mého názoru, expertem je ten, kdo má v tom oboru roky zkušeností, roky praxe a zároveň, kdo má určitý talent, protože různých odborníků je spousta. Jo, je spousta odborníků, kteří denně sedí někde a něco řeší odborně, ale bohužel je spousta hloupých odborníků, takových, kteří si nedávají dohromady souvislosti nebo dělají svoji práci jenom proto, že musí. A proto já jsem rád, že se podařilo dát dohromady ty odborníky, pro které je jejich odbornost úplně srdcovou záležitostí. Že proto dejcháte, že vlastně celý život v tom děláte maximum. A to je právě to úžasné, co se člověku může přihodit, když dělá práci, která ho neskutečně baví, ve které je dobrý, na kterou má talent a ve které dokáže dělat velké věci. A já myslím, že takových lidí bychom si měli vážit a bohužel mě hrozně mrzí, když kolikrát slyším takové ty nesmysly o tom, že jsou to nějací elitáři, je to úplná hloupost. Jsou to normální lidé, kolikrát můžu vám říct, že velmi pokorní, schopní konsenzu a schopní konstruktivní debaty, přemýšlení, které je koncepční. Já jsem sám překvapen z toho, jak ta moudrost roste hlavně se zkušenostmi, ne vždycky s věkem, ale tady je vidět, že opravdu pánové díky tomu, že mají léta praxe a zkušeností a hlavně ten talent ty věci řešit, dotahovat do konce, tak nám mohou být nápomocní. A proto já říkám, važme si toho, že se nakonec nerozhodli, že prostě půjdou do důchodu úplně a někteří tam jsou dokonce, ale přesto jsou pracovití a chtějí pomoct a hlavně dělají to všechno zdarma, zadarmo. A jasně už na začátku deklarovali, že nejdou nikam do žádné vlády. Že maximálně by mohli něco poradit, ale nechtějí nikam jít a proto mě hrozně mrzí, když slyším, že jsou některými lidmi dehonestováni. To jsou prostě bohapusté lži a já myslím, že i budoucnost ukáže, že to, že chtějí jenom pomoct, je pravdou. Já vím, že ta pravda se dostane během následujícího období ven, že lidé pochopí, že oni to dělají, protože chtějí pomoct, nikoliv, že by to dělali pro nějaké své zájmy. Mm-hmm. Já z osobní zkušenosti vím, protože já jsem měl přímá jednání jak s poslanci za těch posledních 7 let tedy, tak i s premiérem jedním. A já vím, že v podstatě ti poslanci, ani ti členové vlády, oni sami o sobě toho moc nevymýšlí. Oni na to mají ty týmy poradců a ti poradci jim v podstatě připravují, jak se říká, ty noty. Proto ty poradní orgány, ti poradci jsou mnohem důležitější leckdy, než ti samotní poslanci nebo členové vlády. A právě to mě napadlo teďkon, když hovoříte o tom, že by mohli nějakou takovouhle funkci ti odborníci zastávat, protože to by bylo naprosto úplně nejlepší. Takže to jenom k tomu na doplnění. A teď tady máme jeden velice zajímavý dotaz. Zdravím pánové, díky za velice zajímavou a nadějnou debatu. Mám dotaz. Co je hlavní příčina naší velké inflace? Drahé energie. A když od 1. ledna 2023 statisícům lidí a firmám přijdou nové zálohy po konci fixací, musí přece raketově vyletět i inflace. To u nás nikdo z politiků nevidí? Na co mají diplomy z ekonomiky? Asi na podpal do kamen. Moc vám fandím a díky Zdeňku, že zůstáváš náš. Zdraví Michal, Jižní Morava. Tak, já děkuji panu Michalovi z Jižní Moravy
A já bych poprosil nejdříve teda vás jako hosta, abyste reagoval a já k tomu potom řeknu taky svoje. Samozřejmě, nejsem ekonom, ale můžu vám říct, co jsem zjistil na základě toho, co mi bylo i vysvětleno, protože jak se bavíme s odborníky a jak třeba zrovna nedávno jsem seděl s Mirkem Ševčíkem, který také vysvětloval některé podrobnosti toho, co se vlastně v té ekonomice děje, tak je důležité si uvědomit, z čeho se skládá ten náš inflační koš. Že? Ten index se počítá z různých položek, které může samozřejmě to ministerstvo různě měnit a vyndávat takové, které se jim nehodí do krámu a dávat tam naopak jiné. A je samozřejmě zvláštní, když slyšíme o 18% inflaci a přitom, a ta inflace jen tak mimochodem je tak jako pořád stejná, nebo oni se snaží nám říkat, že vlastně pořád máme něco do těch 20%, že jo. A přitom člověk obyčejný přijde do obchodu a najednou vidí, že to máslo, které stálo 40, tak teď stojí 70, jo. Což trošku procentuálně neodpovídá. A je to proto, protože my se spíše ptejme na sektorovou inflaci. To znamená třeba pohonné hmoty, jak nám vyrostly energie, jeho potraviny, zdravotní péče a tak dál. To jsou vlastně všechno dílčí věci, které ale jsou pro nás nejdůležitější, protože my svítíme elektřinou, že spotřebováváme elektřinu, spotřebováváme plyn ve svých domácnostech a potřebujeme jíst a pít. To jsou hlavní věci, které prostě potřebujeme. A jestliže nám třeba elektřina rostla o stovky procent, jestliže plyn roste o stovky procent, jestliže jídlo v našich obchodech roste o vyšší desítky procent, no tak ta inflace asi z našeho pohledu, tak jak se chováme my v tom nákupním procesu nebo vůbec v té spotřebě, tak asi bude úplně jiná, že jo, než těch 18%. Takže tady je naprosto jasné, že my jsme, kdybychom měli to počítat na základě našich potřeb a toho, jak, co vlastně my bychom zařadili, my jako obyčejní lidé, do toho inflačního koše, no tak bychom nakonec zjistili, že ta inflace je možná 100%. Jo, tak je takhle to je nutno k tomu přistupovat, aspoň z toho, co o tom vím já, zároveň musím říct, to jsou všechno dotazy odborné a ty bych samozřejmě byl rád, kdyby lidé směřovali, jestliže budou vašimi hosty někteří z těch odborníků, tak to jsou dotazy, které je dobré směřovat na ně, protože já předesílám, já nejsem odborníkem na ekonomiku, nejsem odborníkem na žádné z těch věcí, které potřebujeme teď nutně řešit. Já umím dobře dělat komunikaci. Takže to je věc, kterou chci pomoci, aby byly tyto odborné názory slyšet a aby i lidé prostě mohli přijít na manifestaci, kde se nás setká a já věřím, když takhle zavřu oči, tak vidím aspoň 300 tisíc, možná 500 tisíc lidí. Konec konců slyšel jsem někde, že pan prezident říkal, co si o tom, že když přijde na demonstraci 300 tisíc lidí, takže začne přemýšlet nad tím, že asi udělá nějaké změny. To jsem jenom samozřejmě slyšel, ne z jeho úst, jo. Ale chci tím říct to, že zároveň, ještě když už jsme u těch, když jsem se zmínil o té demonstraci, tak zároveň já nechci, aby byli lidé utahaní, jo. To je důležité zmínit. Nechci, aby byly demonstrace každých 14 dní nebo každý měsíc a proto říkám, že daleko efektivnější prací je chodit za těmi poslanci. A třeba se jich ptát i na tyto ekonomické otázky. A uvidíte, že oni vám k tomu nic neřeknou, protože mnoho z nich prostě o tom vůbec nic neví a ani se o to nezajímá. Přesně tak. Teď nám někdo volal do studia, ale to tak krátce zvonilo, že jsem to nestihnul zvednout, takže posluchač, který teď volal, tak nechtě zavolá klidně, samozřejmě znovu budeme rádi. Já jenom k té inflaci, já to tady budu rozebírat v jednom z následujících pořadů, určitě asi s Jirkou Froňkem opět,
za tu inflaci, vy jste Jiří mluvil o té inflaci národní, já to vezmu v unijní inflace, tak za tu nese zodpovědnost zejména naprosto drastická a špatná politika Evropské unie a zejména Evropské centrální banky. Předtím, že se řítíme do inflace, tak už před 15 lety varovali samozřejmě odborníci a jedním z důvodů je například to, že Evropská unie v podstatě zodpovídá za dluhy jiných států, co nesmí. Evropská unie prostě porušovala svoje vlastní zákony. Tak a máme tady telefon, takže já ho přijmu. Dobrý večer, vítejte ve vysílání, slyšíme se. Dobrý večer, tady paní Irena. Dobrý tak já bych večer. Chtěla, dobrý večer vám přeju, já bych chtěla ohledně té drahotě. A minule bylo mluvené o tom, že bude každý, nikdo nebude prostě mít nic a všichni budou vlastnit všechno. Jak bude takhle drahota a hlad a bída, věřte tomu, že lidi a ten elektřina nebude, plyn, nebudou mít co dát dětem do pusy, bude jim zima. Věřte tomu, že půjdou potom lidé do jejich sídel se vyspat, přijdou se oblet, přijdou se tam na obědvat, budou normálně si, půjdou si toto, co jim patří, protože toto je vymysl, ta drahota, plyn, elektřina. A lidé potom, když nikdo nebude nic dílet a všechno bude patřit všem jako švábák, tak lidé si proto přijdou k ním do těch sídel. Mohou i vlastnit tu svou vlastní televizu, i ty vlastní svoje jak jsou zpravodaje, tak se všichni vezmou spacáky a půjdou tam spát. Protože tohle už je vrchol, aby děti měly tady české hlad, tady byla bída pro rozmazlené lidi, kteří jsou loutkovodiči, tak oni opravdu půjdou do těch hradů, zámku a do těch sídel, s ním se vyspat, najest, oblíct, a děti ohřát a půjdou se tam vyspat. Co mi na to povíte? Dobře, Irenko, moc děkujeme za dotaz. Díky, že jste zavolala a my vám samozřejmě odpovíme. Jo? Dobře. Mějte se hezky a děkujeme. Dobrou noc. Dobrou. Tak, to byla paní posluchačka Irena. Tak jestli na to chcete Jiří reagovat? Paní Irena samozřejmě má pravdu a já to říkám i lidem z biznesu, kteří už teďko začínají cítit, že asi také mají jako velký problém, protože spousta z nich doteďka byla hypnotizovaných a říkali, on ten pan Fiala to musí nějak, ta vláda musí se k tomu nějak postavit, musí to nějak zachránit, to není možný, teď my bychom zkrachovali. A já jim říkám, ale vy zkrachujete. Mm-hmm. Vy zkrachujete, jestli teď se neseberete a nebudete pro to něco dělat a navíc ještě do těch vašich domů, jo, kde se v době blackoutů bude svítit a které budou naplněny potravinami, protože samozřejmě spousta těch lidí ví a snaží se nějakým způsobem předzásobit nebo zásobit se na ty průšvihy, které mohou nastat, i když to je také zajímavé, i když ten rozpor je tam, že oni tvrdí, že ta vláda se o to nějak postará, ale přitom sami se snaží nějakým způsobem zaopatřit. Tak já jim všem říkám, pojďte do toho teď s náma, se všema a začněte nám pomáhat ty věci řešit, protože i co se týče financí, my jsme od začátku na tom tak, že je nutný si říct, že peníze jsou taky energie a dá se za to udělat ledacos, prostě dají se za to udělat třeba i billboardy, kdyby bylo dostatek financí, aby stály pomalu, nechci říct na každém rohu, ale prostě aspoň na takových místech, kde jezdí kolem ti zhypnotizovaní, kteří ještě vůbec netuší, jak to tady bude vypadat za 2 měsíce. Mm-hmm. A ta paní Irena, tuším, nebo ano, jak se jmenovala, ano. Má samozřejmě pravdu, že je to plán, že je pro nás připraveno takové, nebo připravena ta úžasná možnost být služebníky těch bohatých, protože my bychom s námi by bylo počítáno jako s takovou obslužnou, jaksi obslužnou kastou. Prostě obsluha, to znamená, žádný občan, to znamená, ale my bychom byli těmi otroky, takže bychom tady jako sloužili těm mocným, kteří by
kteří by nás měli jenom od toho, abychom zde řešili takové věci, které v průmyslu 4.0 nebudou ještě schopni si zařídit, protože, jak jistě víte, a už jsme se o tom bavili, dneska chtějí maso tisknout na 3D tiskárnách, postavíte dům na 3D tiskárně, dneska uděláte všechno, jde robotizovat prakticky skoro všechno, ale jsou pořád ještě některé věci, které ne, a tam budou lidé potřeba, jinak lidé podle nich potřeba nebudou. Mm-hmm. A co je na tom to nejzásadnější, že oni si myslí zároveň a jsou skálopevně přesvědčeni, že tohle jejich rozhodnutí a to, co chtějí udělat, že je vlastně pro naše dobro. Jo, že oni nás chtějí takto poškodit a zlikvidovat pro naše dobro, což je úplně extrémní. Mm-hmm. A jak říkám, paní má pravdu, že když nic neuděláme teď, no tak potom ti lidé, kteří ještě něco budou mít, tak budou trnout, aby k ním nepřišli ti, co už nic mít nebudou, protože v situacích, které jsou opravdu jaksi kritické, tak se lidé dokážou změnit pomalu, říká se i ve zvířata, že i zvíře se chová líp než člověk, který nemá co ztratit a nemá jídlo, nemá potraviny, že tam se teprve lidé odhalí takzvaně do morku kosti a lidé, kteří do té doby byli přátelští a měli jste pocit, že jsou to úžasné bytosti, se najednou mohou projevit jako nechci říct z rudy, jo, ale jako tam se odhalují teprve ty tmavé stránky osobností a charaktery lidí. Ano. Takže my bychom byli rádi, aby to nedošlo do tohoto stavu a já věřím pevně, že to do něj nedojde. Já jsem pořád, přes to všechno, co se děje, jsem pořád velký optimista a říkám si, že máme šanci ty věci vyřešit tak, že ano, dostaneme se do určitých ekonomických problémů, dostaneme se do problémů s energiemi, ale pro Boha pořád cítím a vím, že hlady neumřeme a že se dokážeme k sobě chovat jako lidé a že si navzájem pomůžeme a to je taková na jednu stranu moje vnitřní prosba nebo moje přání, ale já věřím, že přání otce myšlenky a že uděláme všechno pro to, abychom se nedostali do momentu rozpadu a chaosu. Mm-hmm. Jinak já mám mě to teď připomnělo takovou příhodu ze včerejška. Já jsem hovořil s jednou svojí kamarádkou a ona mi říkala, že převčírem vyjížděla ze své garáže s autem. V té garáži měla 15 kilovek cukru a ona tu garáž zapomněla zamknout. A když se po 15 minutách vrátila, tak zjistila, že všechno takový cenný v té garáži zůstalo, ale zmizelo jí 5 kilo toho cukru. Jo? Takže v podstatě tady je vidět, že to, o čem Jirko mluvíte, tak v době krize se několikanásobně krát prostě zhmotní. Tak a ano, ano, lidé si vůbec neuvědomují, že i na samotném začátku toho, co se bude dít, začnou lidé pociťovat i snížení bezpečnosti. Ano. Jejich vlastní. Jo, už lidé nebudou moci, tak jak byli zvyklí na zahradě, nechat třeba zahradní hadici, protože někdo v noci půjde, uvidí tam, přeleze ten plot, čapne jí a dá jí třeba někam na prodej, do bazaru nebo někam. Jo, prostě najednou začneme zjišťovat, že ten svět, jaký jsme znali, ten bezpečný, kdy my jsme za poslední roky konečně došli do toho momentu, že Česká republika je i pořád teď je úžasnou bezpečnou zemí, když pominu to, že tady může být kdykoliv jaderný konflikt, protože ze sebe děláme terč díky naší vládě. Mm-hmm. A teďko se ta situace s tím, jak lidé budou zoufalejší, začne zhoršovat. Mm-hmm. To je naprosto, jo, tam si lidé musí uvědomit, že jestliže dneska jste mohl přijet na nádraží a zamknout tam kolo ve Stojanu, tak za 2 měsíce už to nebudete moc udělat, protože prostě někdo přijde a i to zamčené kolo vám veme, aby ho někde zpeněžil, aby měl peníze na jídlo nebo na energie nebo na cokoliv. Mm-hmm. A to je další samozřejmě z aspektů, který se vždycky zhoršuje v době přicházejících krizí takového rozsahu jako té, která je před námi. Ano.
Tak a půjdeme na další dotaz. Dobrý den, mám otázku na pana Havla ohledně té demonstrace na Letné. Budou tam mít odborníci vymezený čas na proslovy nebo budou mít neomezený čas? Děkuji, Michaela z Mělnicka. Michaela možná naráží na to, co chodilo za různé fámy nebo fámy vyjádření, kdy můj teď už prostě bývalý kolega, spoluorganizátor těch demonstrací Česká republika na prvním místě říkal, že si odborníci kladli nějaké požadavky a tak dál. Já jsem u toho byl. Vím, co tam bylo za program na stole a vím i, jak probíhal ten rozhovor mezi jím a odborníky, protože byl nahlasicí příposlech uprostřed nás všech, kdy jsme mu říkali, myslím tím Ladislava, že je potřeba, aby se ty témata některá tam řešily, že to je nutné. A ten program byl vymyšlený zhruba na půl hodiny s potleskem na 35 minut, když přeženu maximálně do 40 minut. Ty demonstrace většinou trvají kolem 2,5 hodin, i když teda musím říct, že ta na Letné bude kratší a na závěr bude, si uděláme určitě nějaký koncert, aby se lidé zahřáli a aby měli taky radost, že jsou tam spolu a že slyší hudbu. Ale když se k tomuhle tomu vrátím, tak já jsem považoval za nutné, aby už i kvůli mediálnímu dosahu té demonstrace tam ti odborníci byli slyšet. A rozhodně to nebylo tak, že oni by si něco diktovali ve smyslu, my ti tady řekneme, jak to máš dělat a co tam kde bude a ty budeš tady a ty tamhle, ne. Bylo to opačně. Ladislav si diktoval, kde co, jak bude, i přesto, že věděl, že ty odborníky tam potřebuje a že je tam chtěl, ale přes tomu bohužel jeho ego nedovolilo se zachovat tak, aby tam být mohli. A já jsem dokonce měl i zákaz vstupu za ten ohradník tam u těch schůdků, tam je ten vždycky vedle pódia, ten stan, tak já jsem na té minulé demonstraci vlastně si poprvé v životě a hrozně rád užil ten okamžik, kdy jsem účastníkem demonstrace pod pódiem nebo za pódiem, teda za pódiem jako dole, tam směrem na to Václavské náměstí, když jsem tam mohl zároveň dávat lidem podepisovat petice a zároveň jsem získal úžasnou zpětnou vazbu, protože jsem se tam bavil s mnoha lidmi, kteří tam přišli právě kvůli tomu, co je trápí. A byl jsem šťastný za to, že tam nepřišli kvůli nějakému panu Vrábelovi nebo kvůli panu Havlovi. Oni tam přišli sami za sebe, přišli tam kvůli svým rodinám a kvůli svým přátelům a nejbližším. A proto jsem byl na jednu stranu zklamaný, že se tam nedozvěděli důležité informace, ale to nevadí. Já si myslím, že tentokrát dostanou prostor všichni a jak jsem řekl i na začátku, dáme prostor i všem politickým subjektům, aby nám řekli, jak to chtějí řešit, protože odborníci dávají odborná řešení a politici dávají politická řešení. A celé to bude o řešení, nikoliv o plánech, o vizích, o řešení, o konkrétních krocích, které máme udělat, abychom se z této krize dostali. Dobře, tak já myslím, že tohle to byla odpověď naprosto vyčerpávající. Ona mohla taky paní posluchačka možná mít na mysli i to z druhé strany, jestli tam budou mít třeba dostatek toho prostoru ti odborníci, ale tam předpokládám samozřejmě, že ano, takže tam je to asi jasný. Mým záměrem i pro tu demonstraci minulou bylo připravit celý tu odbornou část tak, aby prostě perfektně plynula, aby všichni byli slazeni tak, aby se tam neopakovala žádná informace, protože tam je vždycky důležité, aby všichni věděli, kdo co
a o čem bude mluvit, jo? Aby zbytečně se něco neopakovalo, to je jedna věc. A druhá věc je, že já myslím, že lidé nepotřebují slyšet, co je všechno špatně a pořád to dokola opakovat. Mm-hmm. To nás dál neposune. My potřebujeme slyšet, co máme udělat. Co máme udělat dobře a jak to máme udělat, abychom se z toho dostali. To je to, co bude hlavním náplněm té akce 26. listopadu, je to sobota, na té Letenské pláni. Mm-hmm. Výborně. Já se na tu demonstraci těším. Doufám, že tam přijde opravdu hodně lidí. Já samozřejmě podporuji i další demonstrace, které se budou konat, protože přeci jenom jakákoliv aktivita je občanská, je v tomto směru vítána a je důležitá. Jirko, nám se pomalu naplnil ten vysílací čas, zbývají nám 2 minuty, takže já se rozloučím s posluchači. Vážení posluchači, děkuji vám za pozornost. Jirko, já vám taktéž děkuji za to, že jste si udělal čas. Doufám, že se zase opět brzy na vlnách Svobodného rádia uslyšíme a držím palce, uvidíme se tedy v pátek na té tiskové konferenci. Tak a teď dám ten poslední čas, ten prostor vám. Já za sebe řeknu, držme si všichni palce, protože jestli se stalo spousta různých kotrmelců na naší společné cestě za našimi cíly a těmi jsou ty, které jsou nejenom z krátkodobého hlediska důležité jako řešit tuto krizi, ale konec konců i z toho dlouhodobého, protože tím dlouhodobým cílem by mělo být nějakým způsobem začít řešit ty zákony a řešit vůbec to uspořádání, ve kterém žijeme, tak abychom ho přetvořili k lepšímu obrazu. A proto po té sérii kotrmelců já věřím, že jsme teď udělali salto, že jsme se postavili zase na nohy a teďko všichni společně vyjdeme a tentokrát tam budeme opravdu všichni společně. Výborně. To je všechno. Hezký den. Je to samozřejmě i mým přáním. Jirko, vydržte mi ještě prosím vás na Skypeu, vážení a milí posluchači. Já vám ještě jednou děkuji za pozornost, přeji příjemný poslech dalších pořadů na vlnách Svobodného rádia a my se uslyšíme samozřejmě v pátek opět od 19 hodin, kde jsem přesunul teda aktuální zprávy plus další témata a vysílání budu mít s Jirkou Froňkem.